Ja siento tak jdu, hele, nějaký kopec. No, pokud ti pak to rovně, tak ho budu muset přelézt. Ale není to nic těžkýho pro mě. Tak já jdu. Co je to? Můžete mi někdo říct, co to je? Tam je něco žlutýho. Tyjo, nedrží drvo. A zrovna tady je netoportál. Ha, pokud to prohledám, tak se zde ubydlím. To je skvělá přáteční bejska a tady stačí dodělat portál a hotovo. Zombie? Já nic nemám. Dnes, televizní vysílat? To jsem já? Jak to? Jak to, že oni ví, kde já jsem? Jak kdyby to tady bylo připravený? Versus skleto. Tady asi ten skleto měl být. Takže pokud se dívá někdo, kdo to postavil, tak by sem bylo dobrý dát toho skleta, jo? Tak jo. Oh. Dobrý den, pane zombie. Jo, recepční. Vím, se nevidíte, nebo se ke mně nemůžete dostat na nic. Takže pane recepční, prosím vás. Jo? Zaprvé si snížím trošku hlasitost, aby to tak nervalo. Tak. Pane recepční, můžu jít? Jelikož já tady budu očividně bojovat. A už se na to mega moc těším. Tak jo. Děkuji, že mě pustíte. Ty jo. Tady někdo musel porazit docela dost vidru. Ale světlo. Ty jo. Co pak je v té věži? Ne, to se nemůžu dostat. Nechápu proč. No nic. A jsem jo. A tady je druhý pan recepční. Tak kdyby se to věděl, tak já mám volný průchod, jo? Tak co? Proto nejde? A už jo? Hustý. Jo. No každopádně. Ahoj, já jsem televizní vysílač a uvidím vás u dalšího videa. Po dlouhé době, ano, já vím. Dneska jsem si řekl, že já oživím trošku za starou sérii, ve které vyšly dva díly, a to je Minecraft škola boje proti mobům. Jupi! Jo. Nechtěl jsem mi začít znova s těma zobíkama, které už máme zamáklý dvakrát. A jdeme rovnou na skeletona. Takže. Tady to je moje zbrojnice a nechápu, proč ten skeleton tamhle zmizel. No nic. Tak, co pak máme tady? A, učitel se školy boje proti mobům. Co psal? Jiný než já. Samozřejmě, já jsem to tady taky všechno postavil. Tak, kapitola první, část první, kapitola první zombie. Jo, to už máme. Jenom pokud si to chcete oživit, tak si to můžete pouznout, přečíst a nebo si je to pustit. A tady kapitola první, část první, kapitola druhá, skeleton. Tak, jaký máme formy? Stray a spider jockey, potom armor nemá, pokud ho nesebere, čistě náhodou. Zbraně používá luk a potom zbraně, kterou si sebere. A loot můžeme získat šíp, kost, a luk. A potom zbraně, kterou po případě má. Tak jo. Zatím si vezmu meč. A mám ho. Tady si vezmu nějaké jídlo. To co si nevšimněte, to je ta učnice, kdyby náhodou se mi omrav zničila. A zimna tady máme noc. Já to ani neplánoval, že máte jedno, tak. Samozřejmě to jsem se stavil v kreativu. Myslím, že mě se to docela líbí. Takže, skeleton.
Teď, kdyby vás to zajímalo, vypadá takhle. A je to, a docela jdeme zpětnej. Takže. Nejlepší je kličkovat, anebo ho zkusit zabít takhle přes roh. Pokud ten roh nejsou zrovna slabý. A samozřejmě musíte dávat pozor, aby se vám nevybil meč. Jelikož taky když vy budete mlátit, tak ho tak rychle nezabijete. A jak vy vidíte, v lootu jsem se nemýlil, akorát byl jiný dropnout kosti, no. A když budeme takhle máchat, tak to spíš zabije od nás, než mi jeho. To se nestalo. Tak já musím rychle. Meč! Momentík. Tak jo, sakra, on je to vidět na nic. Aby jsem rovnou mohl. Tak. Nejvíce damage dáváte tím, že vyskočíte a když budete padat k zemi, tak zautočíte. Pokud vás ovšem nezastřelí, samozřejmě. A to ten svět tak je náhodně generovaný. A potom, když jsem začal stavět tahtar, si všiml, že v té jeskyni, kde mám postel, tak je tam přírodní cobblestone generátor. Tak. No. Takže tak. Tohle je ta moje věž. Ano. Tak samozřejmě, že se dojím. Mňam, mňam, mňam. Tak. A teďka. Skatena určitě potkáte v prvních fazích hry. Proto mám věci, který mám. A potom, když se dostanete k tomu železu, tak je dobrý se krýt štítem. Teďka vám to předvedu. Za první dostanete achievement a za druhý, když budete držet první. Tak ta štítko, to na vás fakt nemůže. A ta štít podle mě vykryje úplně všechno. A můžete to taky kombinovat, kdy se najím. Tak, ale. Tak, jakmile vystřelí, tak máte nějaký čas na to, než se znovu nabije. A to je, a vidíte, že spadla i kost, konečně. A to jsem jich zabil. Docela dost. Sakra. Hej. Tak. Máte štěstí, že je vy a vidět, v jaký fázi natahování je. Sakra, to se to laglo. Tak, další věž. To je tohle, takže jo. Tak jo. Skeleton tak je protivník na dálku. Wow, to jste se asi nevšimli, že jo, když on po mě také střílí. A šup. Tak, a teďka. A jakož ho potkáte ve prvních fázích hry, tak je dosti pravděpodobné, že už budete mít lepší zbraň. A to je kamenný meč. Ten dává 5 a tak damage, zatímco ten dřevěný dává 4 a tak damage. Takže toho sketona byste měli nejspíš zabít rychleji, ale.
Také se dá taky docela dobře zabíjet. Dobrý den, pane recepční. Tak, takový krán dám skeletona s kamenným a mečem, jo? Raz, dva, tři, čtyři. A kolik se tím dřevěný? To bylo asi stejně, myslím si. Raz, dva, au, tři, čtyři, pět, šest, sedm. No, takže rozhodně je lepší na něj jít s kamenným mečem. Tak jo, a teďka si dáme... a na závěr... boj se více rozkvětnou, jelikož málo kdy po vás půjde jeden. A oni se... Jo, oni mají taky nepěknou vlastnost, že pokud se strefí navzájem, tak se navzájem i zabijou. A spadl mi luk. Tak pojď. Pojď sem. Tak. Každý jsem to zradil. Tak jo. To byla taková rychlovka. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ne, tak odběr. A dalšího videa, kde já doufám, nebudu tak moc umírat. Zatím, ahoj!